Pátek 3. března. Houkání siren a sjezd záchranných složek bučovickým jatkám. Na tísňovou linku byl nahlášen únik plynu, v tomto případě čpavku, se zraněním. Obsluha chladírenského zařízení se zranila. Ránětem dnešního cvičení v Bučovicích byl únik čpavku a záchrana osoby, která byla v přímém kontaktu s tímto čpavkem. Odehrávalo se to v areálu jatek právě na předměstí Bučovic. Takový byl tedy námět cvičení složek integrovaného záchranného systému v areálu jatek. Které složky se na cvičení podílely? Do cvičení se zapojili hasiči, záchranná služba i policie České republiky, městská policie, v podstatě všechny složky, které by se i v reálu takovéto akce účastnily. Jak cvičení probíhalo? Cvičení bylo taktického typu, to znamená plán cvičení byl určen dopředu, postupovalo se podle taktického plánu cvičení. Nejprve se zachránila osoba, to znamená záchrana osob má vždycky přednost, potom probíhaly akce, které souvisely s uzavřením toho potrubí, se zastavením úniku čpavku a samozřejmě monitorování okolí. Na místo tedy ihned vyrazila nejbližší jednotka hasičského záchranného sboru z Bučovic a také profesionální hasiči ze Slavkova u Brna a Vyškova. Z brněnské stanice v Líšni vyjela speciální technika určena k zásahům na nebezpečnou látku. K zásahu byla povolána také jednotka sboru dobrovolných hasičů Bučovice. Do cvičení se zapojili mimo jiné i policisté a posádka záchranné zdravotní služby. Hlavním úkolem hasičů bylo zachránit zasaženého muže v kontaminovaném místě a vynést jej mimo nebezpečnou zónu. V tomto případě před areál provozu. Hasiči museli také tuto zónu vytýčit, zajistit dekontaminaci a zastavit únik chemikálie. Unikající oblak čpavku skrápili vodním proudem. Okolí místa úniku přijela proměřit mobilní chemická laboratoř z Tišnova. Do akce se zapojilo více jak 30 hasičů. Cvičení trvalo přibližně hodinu. Následovalo vyhodnocení činností a postupů zasahujících jednotek. Podobná cvičení dle mluvčího hasičů slouží k prověřování dojezdových časů, testování spolupráce mezi složkami integrovaného záchranného systému, seznámení hasičů se specifickým objektem, otestování taktických postupů při zásahu nebo třeba k prověření správného užívání ochranných prostředků. Thank you.
Dobrý běž. Právo potvrdit, že to zásahu příjem.